Zdravím dneska z lesa, z přírody. Dneska to bude o nožích trošku jinak, než by se dalo čekat. Tady jsem šel na ty místa svalně, protože to bude trošku s tím souviset. Tady ten skalní masiv, který se tahne spoustu kilometrů, tady u nás zhruba 13-14 kilometrů za Klatovama, tak ten je naleziště prostě pozůstatků z pravěku, dá se říct. Konkrétně se tady našly pozůstatky po životě Mohylových lidí, což je tak, já nevím, 3600 let před náma dneska. A říkám to proto, protože tuto video bude o kostěných nožích, no, o kostěných nástrojích, který mě přivedl vlastně pátrání po původu jakutského nože, proč je tam ta výduť. Nedal jsem si pokoj. Dostal jsem se do kontaktu s archeologem Janem Pavelkou, myslím, že je z Brna, pokud ne, tak opravím na popisku videa. A ten mě poslal, už jsem to tady ukazoval v těch anoncích, několik takových nástrojů, dá se říct, nebo oni to nebyli vyloženě jenom nože, které jsou z vykopávek udělané jako repliky Janem Pavelkou. A když potom se člověk zamyslí, že vlastně ty nejvíce to používalo asi, já nevím, třeba tu v té době, co jsem říkal, nebo nedá se to přesně určit, protože dočet jsem se, není to z mý hlavy, že první kostěné nástroje se vykopaly někde, našly, který můžou být starý 1 až 2 miliony let, to je neskutečný. A pokud to je třeba z doby, já nevím, před 40-50 tisíci lety, tak je to taky úžasný. Kost podléhá, že jo, víc než nějaký pazourek, takže to, co se najde, to se uchovává a dělají se z toho potom ty repliky třeba, to někdy ukážu. A nevím, jak jsou starý přesně, to bych hlál, ale mě šlo o to, o ten jakutský nůž a pan Pavelka to mi udělal takový jakýsi jakuťák, jak by to mohlo tenkrát vypadat. A já jsem s tím zkoušel něco doma řezat a půjdu teďka někam, kde si budu moc rozložit ty nožejky nebo ty věci a něco o tom řeknu a zkusím říznout do materiálu, který si myslím, že ty nožejky zvládaly už tenkrát, protože byly v době, co byly třeba pazourkový nástroje. A podle mého názoru je to spíš jako taková věc, jako když řeknu dneska nůž nějaký ostrej do lesa plus kontra příborový nůž, tak asi tak nějak zřejmě oni to používali k takovým věcem, třeba který nebyly třeba, až by byly tak ostrý ty nástroje, tvrdý a tak dále, ale o tom řeknu něco. Vyložil jsem si tady ty nástroje kostěný, jak jsem dostal od Jana Pavelky. Tady to třeba je replika nože ze Štětína, to je Polsko, je to udělan z nějakého zelený kosti. A to teda hodně ostrou špičku. Tady jsou potom třeba takový, co připomínal, bylo to opracovaný hovězí žebro. Prostě mohl to být hrot něčeho. Tady třeba je zase hovězí žebro vrušený o kámen. Zase by to mohlo být buď hrot něčeho, nebo nástroj řezací nějaký. A tady třeba jsou ještě, to by mohlo být na propichování třeba nějakých děr. Jo, je to jako šídlo braný, prostě já nevím, do kůže jsem s tím zkoušel píchat, jde to. Dělat dírky, dělali z toho jehly třeba na šití nebo tak, a tím chci říct, že jako ty kostěný nástroje mají svoje meze, tu to je nůž na rozřezávání, ten Jan Pavelka natočil s ním, myslím, tu s tím video, jak s tím řeže rajčata, nebo tak, myslím, i rohlíky. Takže dá se s tím, co se týče potravin, a to se chci dostat právě k tomu, že ty nože mají svoje, prostě limity. Tady ještě nějaký hrot, to je hovězí replika zase nějakého hrotu, který byl někdy vykopaný. Takže to jsou takový
kousky, nebo jak bych řekl, ne vyloženě nože, nebo pokud to není třeba tady na ty dopisy, nebo na ten papír. Tady to je takový, jakýsi by mohlo připomínat ten jakutský nůž, a dal se to používat třeba tuhle, to je myslím konkrétně pro košíkáře, když potřebují se dostat někde mezi ty hůževnatý pruty, tak se to dá používat. Jo, je to i s kloubem. To je právě výhoda toho kostěného těch nástrojů, že mají tady ten konec nějakého toho kloubu, že to může sloužit jako ručka, nemusí se to do něčeho dávat. Tady třeba právě už je takový pokus o jakýsi jakutský nůž, jo, jak by to mohlo vypadat. To poškození je asi při manipulaci s tou kostí, nevím. A tady to je, to udělal Jan Pavelka pro mě, sice to je pro praváky, a to je takový jakut, jak by to mohlo vypadat tenkrát, proč asi, protože se dohadou do dnešní doby jako i v Rusku, i jinde po světě, kde se o to zajímají, proč je ten jakutský nůž s tou výjutí, takže to mohlo být takhle udělaný. Ty kostěný nože, jak jsem říkal, mají své limity. Je tam pravděpodobnost velká, že s tím pracovali, co se týče třeba, když vydělávali kůže, tak s nějakým oškrabáváním toho těch blan, nebo tak, protože pazourek nebo něco ostrýho by to prořízlo nebo poškodilo, když to tuta kost, to prostě tak ne, není ta možnost, když se to nějak nenavostří, jako třeba tuta špička vloženě. Je možný, že s tím vyhrabávali ze země nějaký kořínky, že s tím loupali třeba nějakou kůru, nebo tak, to všechno s tím jako jde, ale určitě s tím nejde řezat do dřeva, nebo štípat dřevo, nebo tak. Možná, že jako klín by se dalo, ale to by bylo tak na jedno použití, protože ta kost je křehká a kdyby se to začalo něčím mátit, tak praskne. Jo? Je to tvrdší než dřevo podstatně, ale zase není to úplně nějaké, když jsem tady to přibrušoval, tak to celkem šlo dost snadno. Jak jsem říkal na začátku toho videa, spíš by se dalo říct pravděpodobně, že to sloužilo jako přídavek k pazourkovým nožům a na takový ty práce, kde nebyla třeba až taková ostrost a až taková třeba tvrdost toho nože. Já teďka udělám nějaký, zkusím něco říznout, aby bylo vidět, že se s tím dá i řezat třeba do potraviny, které jsem říkal. Já jsem jako levák, mám ten jakutský nůž pro levou ruku dělaný, ale tady ten je dělaný jako víc vybroušený tady pro praváka. Já tu mám nějaký pár kousků, co by se dalo říznout. Napřed zkusím, já tak nějak jedna z mých takových testovacích stupňů, mých testovacích stupňů ostrosti nože je třeba řezání mikrotenového sáčku. Jestli tu tento řízne, je to zajímavý, ale ku podivu, jak vidíte, jako což je celkem úžasný, jo, protože jo, vidíte, že to jde, že to řeže opravdu i ten mikrotenový sáček. Já tady mám, co tu mám, jabko tu mám, budu řezat pravou rukou, pokud to nebude nějak dokonalý, tak se omlouvám, ale tak na to zvládnu. Jo, jde to, ale jak vidíte sami, není to zase nějaký bujaký krajení. Já zkusím tady ten nůž, co měl pan Pavelka na tom videu. Ten je přece jen takový jakoby, jo, s tímto jde snáš, protože je jako rotenka víc. A tady ten teda ten jakoby jakut to ukrojí taky, ale jak říkám, třeba ta špička je ostřejší, jo, vidíte to, že to. Takže na nějaký potraviny, na nějaký, já nevím, vydloubnutí něčeho třeba, šlo by to. Zkusím levou. No, taky to jde.
Takže to by se dalo s tím krájet. Já si jenom kouknu, jestli to bude vidět v záběru. Snad jo. Protože to dělám zase bez kameramana, jak já říkám. Jo, takže jabko by to zvládlo. Necháme to zvířátkům tady. Pak tady mám takovou věc, která vždycky ukáže, jak opravdu je ostrý nůž. A to jsou rajčata. Já to zkusím říznout, aniž bych se nějak pokálal s tím. Jo, tady už prostě chce... takhle, je to hladký, to ostří. Jak jste viděli na tom sáčku mikrotenovým to řezalo, ale na ty rajčata, když jsou nože na tu zeleninu, tak jsou třeba takový zubatý. Já jsem to brousil hrubým šmirglem, aby to mělo tady takový trošičku jakoby zoubky, protože já tomu říkám takový žraločí zub, jestli jste viděli, jak vypadá žraločí zub, ten má, jo, řeže to taky, chce se jenom dostat do toho středu. Žraločí zub má takový zoubečky po vodě, které jsou úžasně řezí, což třeba je na těch pazurkových nožích ve větší míře, ty zoubečky to řeže úžasně, jo. Sice to není čistý řez jako nějaký z břitvu, ale je to úžasně ostrý, což tady to postrádá, proto jsem to malinko zdrsnil šmirglem na dřevo drsnějším. Ale jako dá se s tím taky, vidíte, že jde přeříznout i ta šlupka, jo. Takže nevím, jaký zvířátkům. Doufám, že mi nikdo zase nebude psát, že jsem prase, ale jako tohle z toho bude do večera pryč, si myslím. Jo, to jsou takový, že se s tím mohli řezat nějaký potraviny. Potom mám tady ještě maso, jako zkoušel jsem taky samozřejmě syrový den nebo tak, ale to jsem teda do lesa netahal. Loupat nějaký prostě, jako třeba je tady, je to možná blbost, ale je možné, že to používali i na takovýhle věci, protože to s tím jde a neprořízne to zase. To samé jak s tou kůží, když potom dělali nějakou práci, kdy to jako škrobali, tak prostě bylo určitě lepší, když to nebylo tak ostrý, jako třeba ten pazůrek, nebylo nějaký železo, takže asi tak, no, si myslím. Zvedá se tam nějaký vítr, doufám, že mi bude slyšet, že nebudu se přikrývat kameru šátkem. Jo, takže takhle, tuto nebudu vyhazovat asi s ním. Jo, jde to s tím udělat, jo, jako jinou věc. A jak říkám znova, oni ty kůže škrabali, ty blány s tím, takže je možné, že to používali taky na tuto. Tady se dá jíst ze země, takže si to položím tady. Odpadky nebudou, ty si schovám. Ale já jsem ještě někde, kdybych tu měl, takhle zkusím samozřejmě nějakou větvičku. Jestli by to třeba, nevím, jestli to bude vidět, jestli by to škrabe to kůru samozřejmě, jasný. Zkusím to tak, jak to má být. To vidíte, že to jde i jakás taká střízka udělat, ale opravdu už je nad limit té kosti, si myslím. A jako říkám, škrabat kůži, škrabat kůru a tak dále, by s tím šlo vrtat dírky do něčeho. Já jenom ještě vemu pro srovnání ten jakut pravej, aby bylo vidět, o čem je řeč. Já jsem si tady ten, co jsem si udělal, protože pochopitelně, když jsem se na něm podíval, mám ho nejradši. Tam je, to je ten žlábek, který nenechává spát některý ty badatele, ani mě ne celkem, proč to tam je. Takže tady na tom kostěným jsem to tak nějak chtěl demonstrovat, že to mohl být pozůstatek po tom, jak se některé věci domnívají právě po tom kostěným noži. Ještě jednou ukážu tady třeba na to košíkaření, to samé třeba rozvazovat uzly by s tím šlo,
tam, kde prostě je třeba něco tvrdýho, špičatýho, ale ne, aby to prořízlo. Já s tím bych třeba tvaroval kožený pouzdra, nebo i tvaruju parohem, takže i kostí by to šlo. Vosku věci, když se vyrábí, je možné, že to mohli používat, když dělali nějaký nádoby, liněn nebo něco, nebo nějaký sošky. Jak jsem říkal, mohli s tím hrabat ty kořínky nějaký. Někde jsem se dočetl, že s tím hrabali do termitišť, aby vyhrabávali ty larvy. Takže prostě tam, kde je třeba tvrdý, špičatý nástroj, který není vyloženě ostrý, aby to pořezalo. Takže tak nějak, to jsou takové ty úvahy, šití třeba těch oděvů jehly. Viděl bych to třeba i na nějaký, já nevím, harpuny s těma zoubkama na aby se to nešlo vytáhnout zpátky z rány, protože jako dělat ty zoubky na ostří z pazůrku by byla asi pakárna, takže to by mohlo použít, tam není třeba, aby to bylo nějaký extrémně zase tvrdý. Jo, takže tak nějak asi to vypadá. Vědci bádají, vykopávají po několika desetiletích nebo staletích svoje teorie, třeba předělávají a tak dále, ale pořád je to, že tady ty věci, ty kostěný opravdu existovaly a lidi se s nima setkávali jako při práci, kterou dělali, oni to potřebovali, my si hrajeme. Ještě jednou třeba tady to mě fascinuje, ta špička, to je úžasně špičatý. Bojím se, nedělám s tím nic, protože to je šechtí ta kost, ale dovedu si představit nějaký dírky třeba do té kůže nebo něco, by s tím šlo udělat perfektně. Hlavně třeba rozvazovat uzlíky, jo, protože někdy je třeba rozvazovat někde uzel. Já to v práci dělám dost často dětem na koníčkách, protože oni, jak jsou takový, chvátají pořád, tak si na tom udělají uzel a kašlou na to, potom to nejde rozvázat, takže já používám švýcarák a to bodlo tam třeba na něm, ale s tím by to třeba šlo dobře. No tady to byl nějaký, myslím, že to je vykopaný tady v tom tvaru. Replika nože ze štětiny není kost nepoužitý. Nevím, čemu to takhle mohlo sloužit. No, možná nějaký. Na to rybí maso by to ještě šlo, jak jste viděli, když jsem krájel tu zeleninu, že by to s tím šlo. Takže to jsou nože a nástroje kostěný, o kterých jsem chtěl dneska něco natočit, protože mě zajímají právě věci, které jsou z historie nožů, nejenom z té současnosti a historie, a zvlášť třeba tady ty akutské nože, které prostě evokujou, provokujou a tak dále, proč, jak, a pořád se to dělá tu v tom stylu, i když jsou dneska moderní, kudli moderní technologie, tak tam v těch krajích se pořád tu ty nože dělají a nosí se. Za krákání krkavce a pískání káněte pokračuju dál. Ukázal jsem takovou malou možnost, jak se možná dali využít kdysi dávno, dávno ty kostěn nože. Do dneška si myslím, že by to mohli používat třeba ty košíkáři, ale to už je taky řemeslo, který prostě je na vymření. Ten můj strýc, který mu bude za 14 dní, za 3 neděle, necelý 96 let, tak ten donedávna ještě ty košíky plet, tak jestli se tam za ním vypravím, jakož jak bude komunikovat, neviděl jsem ho rok, tak se ho zeptám, jestli s tím má třeba nějaké zkušenosti, nevím, čím on to dělal, jaký používal nástroj na to. Říkám ty košíky, já říkám, donedávna je pleta docela pěkný. Takže takhle to vypadá. To se v lednovém lese a v lese, kde byly nalezeny, jak jsem říkal na začátku videa, zbytky po mohylovém lidu. Říká se, že tady ještě byly daleko starší doby. Ve škole, když jsem byl, tak jsme měli jednoho pana učitele, který se tím zabýval, a ten nám přinesl do školy ukázat hlavu sekírky kamenný. A pamatuju si, jako dítě jsem žasnul nad tím, jak mohli tenkrát vyvrtat takovej hladký otvor do té hlavice. A ten pan učitel říkal, že to pravděpodobně dělali tak, jako se rozdělával oheň prostě tím dřívkem hlavním, ono to má nějaký název. A
že tam sypali, asi tu lejka, ne, tu lejka je nahoře, nevím, abych nekecal. Prostě tím, co se vrtí, takže si tam sypali do toho nějaký písek třeba, nebo tak, jako brusnej materiál a dělali to, nedovedu si představit, jak to musí dělat dlouho, ale je to možné, že to takovýmhle způsobem dělají, protože to byl úžasně hladký a kruhovitý otvor. Takže to je dneska z lesa všechno. Já ještě půjdu se tady podívat na skály, dokavať nejsou ty strašný mrazy, které mě vyhrožují. A zase někdy u nějakého dalšího videa z přírody na shledanou.